Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrea Kalivodová. Se tak společensky políbili a myslím, že ještě nejsme tak úplně s covidákem vyřešený, takže to zatím nedělám. My jsme si dělali testy předtím. Jo? Ale dobrý večer. Dobrý večer. Já vás srdečně zdravím. Taky nesu dárky. Já mám taky pro vás dárky. Já teď mám dárky totiž taky. Pardon, vy jste mi přinesla já svoje... Já jsem vám přinesla svoje CDčka. Ano, prosím vás, já tady opakuju už několik dílů, že mám radši flešky. Já jsem old school, takže ty tak jsou pro vás, podepíšu ještě tam. Jo, tohle počkejte, to hned probere. Já mám pro vás taky dárek, tak děkuju moc krát. Já teda se musím vždycky podívat, tak tohle je pro vás, prosím vás. Teda to je od Ozety, ale je to pro vás. Co tam je? To si podívejte doma, je to hedvábný šátek. No tak. Ale jako, ale... To je krásný, ty máš ty knoflíčky. Nepotřebuješ knoflíčky, já, že bys musel... Ne. Já když ráno jezdím, já jsem zvyklý, že mi něco vlaje, víš? Mohl smít tu kravatu. Ne, ty knoflíčky tak neprodáš s tou packou venku, jako v létě, jako no. Ne, počkej, ale tady je CDčko, tady jsem rád, že nemám flešku, protože tohle CDčko, kde tady paní Andra je nahá takhle. Ne, a tohle je zajímavý, protože vy jste tam sice nahá, ale v takový cudný poloze, že to funguje tak, jak má. To je CDčko The Path of Love, Cestami lásky a fotku Lucie Robinson. A to CDčko je krásný, protože opravdu je to nádherná písňová tvorba. Janáček, Dvořák, Martinu. No, to je krásný. S klavírem Ladislava Kaspříková a musím říct, že umělecky se velmi povedlo. Mělo krásné recenze v zahraničí. A opravdu na to moc ráda vzpomínám na celé natáčení Arkodiva. Všecko jsme dávali produkčně dohromady, jako by to bylo včera. Jako počkejte, by to bylo včera. Ale mě zajímá, to jsou Cesty lásky. Ano, Cestami lásky. Tam dala takovej svůdnej obal. Ale teď jako hudebně, třeba Janáček, já nevím, jestli by byl pro mě hudebně jako Cesta lásky, rozumíte? No, tam... Mně přijde takovej jako mdlej na to, ne? Ne, to ne, to vůbec není Janáček, vůbec není mdlej. Ne? Ne, znáte životopis Janáčka? No, mě zajímá životopis, ne, a hudba. Co psal, prostě ten psal krásný opery a krásnou, vím, ale krásnou není... písňovou tvorbu, to má jo, velký no to koule, jsou... to vůbec není absolutně... Má to velký koule? Ano, to není mohla vůbec... Mohla byste mi kousek zamatovat? Není to mdlej. Můžete mi kousek místo, kde má ty koule hodně silný? Zanotovat? Ne, takhle bych to nebrala, ale musím říct, že je dobrý si to CDčko poslechnout. Ne, to já si ho poslechnu, já jenom, ano. Že to je spojený s Cestama lásky. Tak. Ano. Ale pořád jste solistka Národního divadla? Jsem pořád solistka Národního divadla a ještě k těm Cestám lásky prostě ne, to ještě musíme doříct. Dobře, tak to doděláme. Tu myšlenku musíme doříct, protože oni měli tak krásný vztah a manželství a byli to noblesní, slušní, velice, velice sofistikovaní, kulturní lidé. Mluvíte o mě? Prostě... že vlastně potom i to mě inspirovalo takové krásné manželství k tomu, že jsem pojmenovala to CDčko podle první písně Petra Ebena Cestami lásky. A protože nás také láska slíká do naha, to určitě víte, tak proto jsem zvolila takový obal. Co na to říkáte? Ne, přijde, že jste malinko panovačná taková. Ne, vůbec to nejsem teda. Ne? Vy mě znáte tak trošku ne, já vím, už... no tak už jste ne, tady byla, vůbec. Ale to jste byla taková krotčí, teď už jo. Přijde, že přece jenom jste se tak jaksi spevnila v tom... Spevnila, no to... Pozici jaksi... To je tak to víte, no, ty rodina, už divy, mám ty dva, pěvkyně. Už mám ty, ano. No. Ne, mám rodinu, tak máte samozřejmě dvě děti, že člověk jo? Je takový pevnější, to je správný. No, máte dvě... I doma jste taková pevná, ne? No, tak někdy. Většina těchto žen, co se tak zasmějou. Jo, jo, ví, tak ví. Tak vědí. Já jsem se také příjemně vyděsil, takže...
že tam bude pevná ruka, já jsem to tam, pevná. Že jo, že jo. My to jako cítíme, muži na to mají takový instinkt. Fakt? No, tak musím, no, že byste jako byla bezradná doma. Jako solista, tak solista. No, a operní Operní pěvky. Solista. Vy přece, když chcete ten tón, tak se musíte jako zarazit do země, se říká, že jo, ty nohy. Já přemýšlím teďka o vás, jak byste doma pevnej. Já? Mm-hmm. Já o sobě doma skoro nevím. Ne, ale je to pravda, že se máte zapřít těma nohama? Já se nohama vždycky zapřu. Na to čet, ale... že ten pěvec musí se jako... Ale ten tón by měl být pevnej, ale zároveň taky lehkej. Prosím vás, já myslím, že v rámci té vaší profese vy se třeba ráno rozespíváváte doma? To jste se ptal i minule. No to mě zajímá pořád. To si pamatuju, že přesně, to jako dost hukot, že jo? Jako, když člověk třeba, že to je dost hukot, když člověk třeba není úplně odpočatej, nebo to, nebo jako ty... Já se rozmlouvám třeba v tom autě. Jo. Mauglí. Jo, to dělá. Mauglí. Mauglí funguje perfektně. Jo. Moc hezký teda, tvůj postup stávání a... To se mi líbilo moc. Ne, ale počkej. Toho Maugliho jsem zapomněl, to je nedůležité. No, to je nedůležité. Maugli. Já ti tady skoro nerozuměl, proto jsem se na to neptal. Ale ne, když vstanete, tak ne hned, a když máte vystoupení nebo něco, tak se musíte rozespívat. Mm. No. A už třeba ráno, nebo to až před tím vystoupením? No, tak ráno jsem ráda, že se můžu vyspat. No. Jo, to já taky, no. To je důležitý, no. Se vyspat. No bodej, no tak nejsme magozy. To je hodně důležité. Jedna z nejdůležitějších věcí v mým životě. A my neděláme ranní show, my můžeme spát celý den, hele, no. A my vystupujeme večer. Ale kdy se teda rozespíváváte? Až odpoledne? To je zajímavé, se ptáte úplně na to stejný, jako no, před těmi 16 lety. No, zajímavé, jestli se to změnilo. Stejnou intonací. No. To je neskutečný. To by takhle stejně ptal. A kdy se teda rozespíváváte? No, kdy? To je hezký, Honzo. No, já jsem takovej, no. No, snažím se přát vyspět, je to pořád stejný, jo? Snažím se vyspat. Já to nepamatuju. No, jasně, to, že to dávno. Kalimonová, co se rozespívává v 16 hodin. No a druhá věc je. Mohla byste udělat malou ukázku rozespíhání? Jsem se taky ptal minule? Taky. Taky, no tak vidíte. Taky. Já mám vlastně sadu otázek a ty jedu 20 let. Já jsem tenkrát dělala... Tebe řezní tak, jak jsem... Ale mě to strašně já jsem udělala, a vy jste řekl, mě to tak nejde, toho mám takový zablancanej dneska. Mě to hrozně jako vždycky fascinuje u zpěváků. Já dokonce víte, o čem tajně uvažuji, ale to je už trošku mimo. To jsem se vás ptát ani nemohl, protože to není na otázku. Já si někdy představuju, že taková operní pěvkyně jako vy třeba může zaspívat na dávku. Na dávku? No. Proč by měla zpívat na dávku? To nevím, ale... Něco hezkýho. Ať něco hezkýho zaspívá, ne? To miluju tě, Honzo! Já vím, no to je klišé. Třeba něco takového, to vám nespívají. To je klišé, nedůvěryhodný. Nespívají vám to. Já bych zkusil něco jiného. Já bych vám dal text. Aha. Aby byste mohla zkusit nic dlouhýho. Já myslím běžnou provozní nadávku. Třeba jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu, nebo jak by se to zaspíval? Takový Wagnerovský. Kdo to zpívá? Takový Wagnerovský. Wagner. Takový Wagnerovský. Wagnerovský, jako německý. Ne, tak schválně, jako zkuste to jenom jako... To jde úplně proti mé přirozenosti, já se vůbec nepamatuju, když jsem koho poslala já do hajzlu. Ale to je, jako... to je vůbec... to, že já chci... Já mám nápad, tak pojď použijeme rychlý šípy. Ty říkali jako nejbrutálnější nadávku, jdi k šípku. Ne, to nechci. Ne. To je jako do prkínka. Jo. Plantážníka. To je u makart, rozumíš, jo. To nejde. U Jovyše. Třeba si to představuju, že si tak broukáte, nebo tam něco vás podráždí, nebo někdo. Je to taková moje utkvělá představa, ta žena operní pěvkyně se otočí a zaspívá to, čímž ono to dostane dva rozměry. Ten krásný zpěv a potom to jdi do hajzlu. Mohli se to zkusit? Myslíte? No. Opravdu? No, taky něžně, jako... No to nemůžete udělat něžně, to jde proti. Nemůžete něžně poslat někoho do hajzlu. No tak tomu dejte ten váš výraz, jo, ten karmenoidní, no. No. Vy jste Carmen přece, že? No to jsem, no. Ale musím říct, že úplně jako, že bych přemýšlím o tom, jak to něžně nejde. No, jestliže máte opravdu to stvárnit ne, přesvědčivě, ne. Tak jako... Ne, to vy to zjednodušíte. Ono to může být svůdný, jdi do hajzlu.
Jo, takhle. Jo, tak, jakože je to ta... Aha, takhle. Jasně, Honzo, jako skrytej možná... Počkej, teďko, jo, teďko zrovna. Že já jako taky zpěvák, že bych mohl třeba jako nahrát na to. Aha. Jo, a že by tam byla odpovídačka. No, tak je to něco, co já vůbec si nemůžu dopřát. A mockrát jsem o tom přemýšlel, že by to mohlo být zajímavý moment, který vlastně si neumím ani představit, ale vy byste mi to mohla uskutečnit. Jo. Zkusit tak jako svůdně jít do hajzlu. Můžete to udělat já, na Miloše? Já to jako můžu rozjet. Nestačí, když tam budeš. Jo. Já myslel větičku, že by jí to pomohlo. Jo? No. Jako větičku, že by zhodil? Já bych dal větičku a tam by byla odpovídat. Jo, že by tak dobře. Aha. No. Chcete jakou pomůcku, Miloše, ochotnej? Ne. To... Já nespívám s každým. Ne, kdybych měla svůdně. Kdybych měla svůdně, tak bych zaspívala určitě. Ej, ti to hajzlu, ti to hajzlu. Došlo mi kapesník, ajdi prosím do hajzlu. Ti to hajzlu, ti to hajzlu. Ti to hajzlu, ti prosím do hajzlu. Nebudete. Ale teď... Andro, mi... nebudete, proti já tohle vystřihnu, dám to na YouTube a napíšu text Jan Kraus? Vy mi já jsem futuring. Vy mi chcete zničit pověst, Honzo. Ne, ne, ale teď ale jsem... Řekněte, že nejsem panovačná. No, nejste panovačná. Ne. Já jako dlouho nebyla nikdy taková... Nikdy jsem nezažil nikoho tak jako... Kamarádskýho. Až jako... Až jsem si říkal, pojďme prostě Andreu vytáhnout nahoru trošku. Ona je celá taková schoulená. Vnitřně. No a vidíte, jak jste, no. Jste to poznal? No. Jste mě teďka vytáhl nahoru. A říkal jsem si, no je nádherný. A vidíte, vy jste mi splnila takovou iluzi, bylo to dokonce daleko lepší, než jsem si myslel. Ne, vy jste mi totiž pomohl velice s tím, udělejte to svůdně, protože já bych to samozřejmě udělal. Jde do hajzlu, jo, takže jako... To ale není to špatné. Ale... ale vy jste mi takhle krásně nahrál. A mohla byste udělat delší ten tón s tím, jako ať do dalekýho hajzlu. Aby šel, já nahraju, jo. Aby šel do dalekýho hajzlu. No, no, že byste to protáhla. Jo? No na něj, ale. Tak já začnu. A já ho mám jako docela ráda, ale takový... A já ho mám taky rád. No, já začnu. Ale proč by nemohl jít jednou do hajzlu? Promiň, nevyšel jsem z penězi. No. Tak jde do hajzlu! No, ale... No, tak... Promiňte, Andreo, ale blížila jste se přímý řeči, jako. Já se úplně, já se úplně bojím, co z toho bude teď. Předečko! Je. A víte co, já se tam takhle vyfotím, taky nahej. Ať to dostane koule, ne? No, a máme platinovku doma. Andrea Kalivodová.